Já jsem tady, já tady musím ještě čtvrt minuty počkat, 14.36, totiž 18.36 máme jet a teď je 18.35.50, tak nemusím nikam pospíchat, hele, to je kolega z protisměru. Čau. Tak. Nějaký zaujatý. No zdar. Tak si mě všimnul nakonec. Chce, nechce. Tak s tou vyhybkou, kde jsem skončil. Jo, takže se to měří až po ty kontakty, po ty kolejové obvody, co jsou na zemi patrně, a vyhodnocuje se, jak rychle jsem projel daným úsekem. To znamená, že já od té chvíle, co pípnu o to čidlo, o tu virtuální zastávku, až po tu chvíli, co projedu tou vyhybkou, tak tam je nějaký čas, po který já bych to měl projet, a když je to dřív, tak oni si z toho spočítají, že jsem měl takovou a takovou rychlostí. No a není to nic příjemného, protože člověk občas tu vyhybku potřebuje prostě projet rychlejc. A ne, že by to nešlo, ale kdyby se o ně starali, tak by šlo celkově i přes vyhybku jezdit v Praze rychlejc. A ne, že by to jinde tak nebylo, že by přes ty vyhybky nejezdili rychlejc. Otázka je, jestli to mají povolení, a nebo jestli všichni to hromadně nedodržují. Já mám spíš dojem, že to mají povolený, ale pro boha dneska, když pořád ještě, já bych to pochopil třeba, já nevím, před 30, před 20 lety, ale dneska do odbočky do 10 km celým vlakem, do rozjezdový, do přímého směru, do 15, ze sjezdový, z odbočního směru do 15 a jedině teda do 30, když člověk jede po sjezdový výhybce z přímýho směru. No a jinak takovýhle strašný courací rychlosti a pak nemá vůbec žádný krády, takže pravda. A co pak o to nezná, tam do mě mávala nějaká malá dětka, tak když těm dětem takým zamávám, jsou taky vděční. Jo, tak jsem chtěl říct, že nejvíc, co brzdí samozřejmě dopravu, je špatná organizace. To znamená zácpy a špatná signalizace, a ne, jak tvrdí je můj kamarád, že to jsou zastávky. Zastávky samozřejmě taky brzdí dopravu, ale od toho je to hromadná doprava, aby měla zastávky, aby ty lidi měli kde nastoupit, tak kde vystoupit. A třeba klasický příklad. Dvorce Kuklov, tam by klidně mohla být, a to už jsem asi říkal, že by tam mohla být u Plavečáku zastávka. Určitě by daleko víc lidí, protože jsou znedivělí, tak by určitě u nich víc jezdilo tramvají. Takhle, když musí půl kilometru běhat z tramvaje na tramvaj, ještě navíc vidět, jak jim přijíždí, tak se nedivím, že tam je plno aut. No a tady to loni překládali, nebo předloni snad. Panely tam vrátili stejný a dokonce tady ani nezajistili pořádně tu zatáčku, takže ty panely tady ujíždějí, údajně to dělají tak, že dají za každý panelku z kolejnice tam zabetonujou, no tak tady sundali 20 po rekonstrukci, no a za 3 měsíce tam zase vrátili, aspoň tady, že to udělali jakž tak, tady to bylo hrozně vymlácené. Tady byla taky 20, tady je to, tady se jim to aspoň podle. Tak já mám být na Libeňáku 18.44, teď je 18.39, takže tady chvilku posečkáme. A opět počkáme na babičku. Takže 8 minut je z Vltavský na Libeňák, tam by klidně stačilo 7 minut. Ráno se stalo, a babička jí poděkovala, se u toho chudák asi zadech, pěkné na to bez jiné strany, že se jí smějí. Ale kde ještě někdo jde ze zadu, tak na něj počkáme. Času máme dost. Mám čekat na Libeňáku, nebo tady jsou aspoň nějaký lidi. No. A s náma nejede. Tady to je velmi dobře preferovat, ježiš, tamhle v 15, no to mám, jo, ale ona vlastně teďka nejezdí nahoru, na Kobejsi,
No, tady to většinou vychází tak, že 25-15 podjede, tady člověk se třeba někde zdrží maličko, tak to tam je. No, pak se s ní táhnu až na Kobylisi a ještě třeba tu patáčku. No, protože není dost rychlá. Tady byla první rybka vyměněna kvůli Košákovi. Tady Košák pořádně bojel. Tak ještě ta 15 není dostatečně rychlá, třeba na Palmovce přední vlítne ještě 10 nebo 24, to je pak kouboj, co jede z Palmovky až na Kobylisi. A samozřejmě se zastavíme nahoře na Stírce na Světlech, protože ty pouští vždycky jenom jednu soupravu. No, to je jedna z těch křižovatek, kde si samozřejmě vlaky nejsou schopny ovlivnit signalizaci a že by jich toho málo zase říct nedá. Tady je po pravé straně armáda spásy, tady vždycky jezdí bezdomáči se zadarmo najíst a oblíknout a potom tady odsaď se rozjíždějí do celé Prahy. To je radost. Kolikrát se mě tady nechtěl vzít, nechtěl, ale nevzal, nebo chtěl nevzít. A fakt je, že jednou jich bylo nějak víc a jsem si naběh, ale většinou teda se dají vyhodit, ale to je tak, no, když někde někdo dává něco zadarmo, tak oni si pak připadají úžasně nezávislí, ale tak. Tady údajně Lipeňský most sledují statici neustále. No, tady prý, že je špatná nájezdová rampa nějaká nebo co, přitom to vůbec není pravda, teda 20 je tady jenom kvůli nějaký díře v kolejích, přes kterou jedeme. No a to taky, každý rok se slibuje. A to jsem říkal na 12 už, jak se slibuje, že se bude dělat to nejdůležitější. Přišla povodeně, že ty panely tady nestihly vyměnit všechno. No ale už teď zase jsou tady ty koleje vyježděný. Je to stíle, jak vlastně někde nedělali rekonstrukci a od té doby na to ani nešáhli, jak se potom jakž tak dá jezdit. A stačilo by málo, aby to bylo lepší. Třeba vzít brusku a tady zrovna v tom místě ty koleje vybrousit. Ale protože se každý rok slibuje, jak se to bude dělat nový, tak na to nikdo nechce šáhnout. Je to škoda peněz, asi nebáte. Tak, a máme 18.43, takže jenom čtvrt minutka, to je akorát.